Ahoj, opět se hlásí Dr. Z. S dalším dílem ze Stellaris a zažil Let's Play z DLC Nemesis. Kobariáni prošli reformou. Jako v úterý na streamu jsme dokončili válku s Palirian Hive a vymýšleli jsme, co dál bude s Kobariány, protože naše fanaticky militaristická říše Unie to nebude mít lehké. V tomto koutku galaxie, kde jsme obklíčeni v podstatě nejsilnějšími hráči, členy, říšemi, frakcemi. A jediný slabý jako článek tady z našich sousedů, že my sousedíme, přímo sousedíme se třema, čtyřma řekněme. Jeden, dva, tři a řekněme čtyři, protože tohle je takový jako vrtkavé, to je vrtkavé řekněme, no. A nejslabší z těchto čtyřech sousedů je Sildus, který je zároveň naším nejlepším spojencem z nich, nebo byl alespoň, dokud jsme nezačali zlepšovat vztahy s Glyraniany. Oni zlepšují vztahy s námi stále, takže to je... mám jeden volný envoj, nepatom. Takže to je docela v pohodě, zlepšuje vztahy s X-Ildar kolektiv. A... kteří jsou hodně silný a jinak máme stát jako dobrý, prošli jsme státní reformou, nejsme už fanatičtí militaristi, ale jsme xenofilní, takže vzhledem k tomu, že ta válečná naše snaha, válečné snažení nebude kdo ví jak slavný, tak se spíše zaměříme na nějaké, řekněme, vysoké hraní, nebo aspoň částečně, já jsem vysoko nikdy nehrál, takže úplně nevím, jak na to. Ale musíme pracovat s tím, co máme. Vyzkoumali jsme habitaty, už tady jeden stavíme. Zde se jeden staví. 38% hotov. Takže to je celá dobrá zpráva. Dále je, že myslím, že s Paliriany už můžeme znovu válčit. No. Já očekávám, že bude válka brzo. Že nám opět brzo vyhlásí válku, tak já přesunu naši flotilu na Andak. Na Andaku nadále budujeme obranné platformy a musíme budovat i křižníky. Tak, a další věc, na Korosu máme nezaměstnané. A doznali jsme nějakých změn i tady v našich vyhláškách, nebo vyhláškách prostě v politice, v zákonech řekněme. Co jsme udělali? Povolili jsme přesídlování, změnili jsme tady ty benefity spotřební, to znamená trade value nám netvoří čistě jenom energy kredity, ale tvoří nám i spotřební zboží, což bylo potřeba. To byly vaše dobré nápady, tyhle to, co jste psali do chatu, takže to je výborný. Teďka už jenom máme dva poslední distrikty. Mám takový pocit, že budeme potřebovat, přemýšlím, jestli to odemknu. Dá se to upgradeovat ještě? Ne, já nevím, jestli se teda ta budova ještě upgradeovat nebo ne, protože tady nikde nepíšou, kolik jako jich je budov, kolik těch budov je výsledků. Takže já úplně nevím. No, každopádně, no tady bych rád tu ambasádu, ale na to nemáme ještě krystaly. Já už si, já mám strašně málo minerálů mimochodem taky. Ajajajajaj. To je špatné. Možná bych tu populaci jednu přesunul někam jinam, co? To je tundra. Tady potřebujeme rozhodně tohle postavit. Že bychom ji přesunuli na Eugizim. Construction complete. Eugizim, tady máme jedno volné pracovní místo. Ono nás to stojí, totiž oni to změnili. Jednak to trošku jako zlepšili, tady tohle ten přehled. Trošku jako fajn. Teďka aktuálně, když převádíte populace, tak vás to stojí energy kredity, ale taky influence. Jaký pocit, nebejvalo to kdysi, když představili influence?
Influence přidalo, já nevím kdy do hry, to nebylo od začátku, myslím, že jo, to pak přidali časem. A nějaký pocit, že to nepřidalo to, bláho. Nevím. Každopádně teďka platíte Influence taky za převod a my máme ještě tu naši rasu. Takovou, že máme 25% k ceně za to přesidlování, cený vlastně. Takže to máme o to dražší. A hele, už máme 3 Influence, já už jsem se bál, že nemáme, protože jsme dělali, jak jsme dělali změny ve frakcích, potlačovali, protěžovali a přijali nějaký frakce, tak nám to tady udělal bordel s Influence. Každopádně jsme zase plus 3, tak to je fajn. Takže vidíte, to je jednak změnili cenu, jednak vidíte, že ta populace na ty cílové planetě, teda zde, bude mít 80% habitability. To je konečně po 6 letech, od roku 2015, kdy ta hra funguje, konečně to tam přidali. To je paráda. Takže to je fajn. Co je stále méně fajn, je, že když máte třeba tady planetu Meskeban, vidíme, že tady máme jedno volné pracovní místo, najedeme na to myší, tak vidíme, že máme free jobs, ale já nevidím, co to je za volné pracovní místo. Je to worker? Jo, je to. Je to worker? Je to specialista? Je to vládce? Nevím, je to volné pracovní místo. No. A by taky mohlo být jako fajn. Jenom přesuneme. Tak. Dobrá. S populace má problém. Science Division report success. OK, výzkumní alternativy 1. Cestování červýma děrama. Žádné nemáme. Tady je jedna nejbližší, ale ta je daleko. No, technicky za to je jako blízko, ale daleko vlastně. To je docela dobrá věc, ale... já vám možná, tyjo... Já přemýšlím nad těmahle pokročilejma bojovejma rolema. A nebo nad antimatter reaktorem. Uvidíme, dáme ten antimatter, antihmotový reaktor. Tak, chtěl by to ještě vykoumat. Jídlo jde zase doha. Jídlo je strašný normálně tady. Jídlo je pekelný úplně. Jídlo je... To je teror, tyjo. To je teror. Tak. Tady by to chtělo už odemknout tyhle věci, ale to já ještě nemám. To trošku zrychlíme. Jako, ono není moc co dělat, jo? Jakmile nejsme aktivní. My nebudeme moc aktivní hráči, jako zatím. Není moc jak a kde. Takže budeme docela pasivní. Gliraňani, máme asetu Gliraňanů. Výborně. Špionáži. Ano, který může dělat sabotáže. My tam nemáme ale nikoho do té špionážní sítě. Tam můžeme strčit jednoho. Chceme tam někoho strčit? Strčit? To je otázka. Máme tady někoho? Tady nemáme nikoho vůbec. U Enharu máme. Tam můžeme dělat různé akce. Oni jsou i energy kredity, ale máme nějaký, jak si můžeme dovolit. Můžeme... Skválně, když uděláme ten sabotáž, vybereme ten asset, tak to bude obtížnost těžká, bude nás to stát 2500 energy kreditů. Nemyslím si. Kolik máme Intelu? Máme až Intelu. Jo, tak to nám gather information moc nepomůže. Zkusíme, můžeme brát technologie. Bude to easy. Science Division report success. Technologicky jsou na tom líp. 2000 energy kreditů, no zkusíme to, hele, schválně, to zkusím, uvidíme. Máme Civic Point, ano, jeden Civic Point, super. System Capital Complex. Jo, to je ta lepší budova, ok, dobře. A teď aktuálně, boha jeho, dejte mi tohle. Ježíš, to je jak... Wow, tohle bych taky bral. Najednou, když člověk hraje vysoko, tak tyhle... Je, tohle bych teďka taky bral. Tak tyhle věci jsou dobrý, co? Ale já potřebuji tohle. Jídlo. Z farmářů 20% a můžu ještě stavět na základnách. Dobrá. Tak.
A máme Civic neutracený, to je zde. To bude stát 250 influence, to nemáme. Bohužel nemůžeme zatím udělat, ale já jsem si zde vybral funkční architekturu, která nám bude snižovat cenu distriktů a budov a jejich údržbu o 10% a přidá jeden slot na planety. Technicky za to tak, já na Korosu můžu upgradeovat tohle, to mi přidá jeden slot a tam ten Civic mi přidá druhý slot, to znamená, budu mít odemknutý, takže tyhle dva distrikty já můžu použít na jiný distrikty. Na jídlo, na minerály, na industriál, na průmysl a tak dále. Ale až budeme mít influence. Tak, tady máme nezaměstnaného. Přemýšlím, že ti dám do minerálů asi teďka. Tady najednou nemáme housing, ale to se staví. Dobrý, to se vyrovná, to je v pohodě. A tady máme, tady taky chybí housing, ale to se staví, to je dobrý, to se vyrovná. Tak jo, to mi tady bude smrdět teďka. A cože jsme to dělali v... Jo, to budu, ok, to ještě nemůžeme stavit. Takže technologie, snažíme se získat. Scientific conference to which the our efforts are focused on scouting. Jasně. Pokračujeme dál. Tak jo. Ship designer. Cruiser. My máme náš křižník. Já ho nemám na auto upgrade. Mimochodem. Takže takhle. Já nemůžu, protože... Fuck. Protože jeden vyrábíme, ne? Počkej, ještě vyrábíme. Blbost, nevyrábíme. Tak jak to, že nemůžu? Co to je za blbost? Nebo to je uložený... Jo, my upgradeujeme. Wait. Počkej, to upgradeuju už strašně dlouho. A ono se to neupgradeuje. Ta soustava je zabugovaná. Celá normálně. Upgrading. A nic se neděje. What? Ta soustava je celá zabugovaná. Oh no. Počkejte, já zkusím... Zrušte to. Ship designer. Jasně, to je to. Dobrá. Cruiser. Auto. Save. Yes. Děkuju. A zkuste znova. Jo, počkej. Ne, ono to chce krystaly. Jo, to je ono. Ono to chce krystaly, proto to možná neupgradeuje. OK. Není. Ona je zabugovaná, ta soustava. Teda aspoň minimálně ten... Protivník se choval podivně, ale tohle se neupgradeuje kvůli krystalům. OK. Dobrá, admirála zatím kupovat nebudeme. Tak co s tím uděláme, ty bláho? Sprawl máme na maximum zase. Co s tím uděláme? Můžeme koupit krystaly. Za 600. Asi jo, to se vyplatí. Aspoň něco. Jo, takovýhle problémy jsem... Schválně? Jo, je to, bylo to ono. Takovýhle problémy jsem nikdy neměl před tímhle pečem a DLCčkem. Je to zajímavý. Aspoň je ta hra relativně jakoby... stále zajímavá. Tak, poslední distrikt tu máme volný. Pak musíme odemykat další tři. Pamatujme, že odemkneme... Dva distrikty tímhle ještě. Dva sloty tímhle. Jeden slot Civicem, takže já potřebuji dva... Nechat na City distrikty. Jeden můžu ještě, ok. Mm.
Tak, musíme vzít tohle. Tady já jsem jel do Prosperity. A protože to potřebujeme ekonomicky trošku jako vylepšit. Ale co taky není špatný. To budeme potřebovat v rámci obrany. Tohle z toho. Protože my se tak trochu jako zaželvíme. No. Trade value, proč ne? Není úplně primár. Tady je co? Specialisti, to by nebyl špatný. City District dává jedno pracovní místo navíc. Nemáme moc populací stejně, takže to je to mě asi úplně ne to. Jak neláká. A tohle z toho bude vyloženě cena snížená a rychlost stavby zvýšená. Mně se líbí ten output těch specialistů. Tak, tady nám probíhá... Wow, tady nám probíhá pád hry. řekněte nám, co se stalo před pádem hry. Espionage event tried to click continue. OK. Wow. OK. Kolik máme času na tomhle videu? 17 minut. Já bohužel zatím necháme černou obrazovku chvilku, než to zapnu. Play. Ježišmarja, doufám, kdy je to uložený. Ojojoj, to bude zajímavý. Tohle DLC je zatím plné překvapení. To je... V životě mi nespadlo Stellaris. Nepamatuju, rozhodně mi nespadlo, myslím, že jsem si na 95% jistý, 99% jistý, že mi nikdy nespadlo při natáčení. A vzhledem k tomu, že Stellaris hraju primárně při natáčení videí nebo streamování, výjimečně jsem ho hrál, téměř vůbec jsem ho nehrál vlastně mimo takovou činnost, tak si nepamatuju, že by mi spadlo za těch 6 let Stellaris. No, všechno jednou poprvé. Co víte, koupíte si DLCčko za 20 korun, za 20 korun, za 20 euro a bude vám padat hra. To je spíš v rámci peče a espionáže. Schválně, zkusíme znovu, zkusíme to replikovat. OK, jasně, OK. Dobrá. Šlo. Yes. Cool. Tady jsem ale stavil něco. OK, tak před tímhle mě to tady vyrušilo. Já nemám koupený ty... Upgradeovat. To už bylo, OK. Počkej, ale... Auto upgrade. OK. Hezké. Dobrá. Na stanicích... Hele, naval capacity můžeme dělat, dobrý. Rare krystaly, cool. No a tady, tyhle, ty trastry bych potřeboval. Jsme strašně pomalí, ale vzhledem tomu, že nebudeme mít útočný nějaký... moc choutky teďka v nejbližší době, tak ten pohon pod světelem mě moc netrápí. Obrana. City District Housing taky nevypadá blbě asi, ale obrana.
potřebujeme pokročit trochu. Tak, ale bacha na to, špionáž. Entry secured. Operace teda dokončena. A započněte operaci, to vyhodí hlášku, jasně. A výzkum byl zajištěn. Takže, complex series of electronic blinds and bluffs, blablabla. Získali jsme option Dangerous Wildlife Remove, tyhle to jsou blokery na planetách. A tohle je co? Já nevím, čím se liší tyhle dvě možnosti. Jako vím to, co je tam napsaný. Ale jaká je, jako, tohle mi dává víc, že jo? To mi dává... 6 let musíme počkat, než budeme zase dělat nějaký ten útok, ok. Tyhle dvě věci mě dávají stejné věci. Stejnou technologii a stojí mě to stejný množství infiltration levelů. Tahle věc mi dává navíc na 24 měsíců plus 10% k rychlosti výzkumu. Ale nic víc mě to nestojí, tak jaký důvod mám dát tohle? Au! Už chápu. Tahle možnost je zde pouze díky tomu, že jsme přiřadili k té misi ten asset. Toho člověka našeho, nějaký operativce, kterýho jsme zlenařili. Jinak by tady byla pouze tato zpráva, ale díky tomu, že jsme tam přidali ten asset, máme zadní vrátka k jejich výzkumu a na 24 měsíců 10% rychlosti. Ok, výborně, dobrý, chápeme. Už se do toho začínám pomalu trošku jako dostávat do toho, ty špionáže. No. Ships refitted. Dobrá, ještě ten druhej. Já teoreticky... Ne, ještě nemůžu spojit všechny. Já můžu udělat jednu velkou flotilu. To ano, to je možnost. Ale není to ideální věc. Hradové nám zavřeli hranice, ok. Protože bych potřeboval, že jo, mít nějakou část flotily nezávislou na té hlavní flotile, která může různě se pohybovat. A už nám vzniklo pirátství, už tady byli piráti, takže to by bylo taky fajn. Někdo mi na streamu tvrdil... research. Někdo mi na streamu tvrdil, že... když nechám patrolovat vědeckou loď, předpokládám s vědcem uvnitř, že to bude náhodně generovat anomálie, že náhodně bude jako objevovat anomálie, tak tím si nejsem úplně jistý, protože 10 let lítá a zatím se nic nestalo. Doprčíte, já se furt tam chci podívat na to, jak dlouho to bude trvat, kde to je, 107 měsíců, ok, a když tam dáme toho novýho, tak to bude trvat, 102 měsíců, jej, a 10% výzkumu. Tak jo. My jsme získali ten výzkum jako výzkum, anebo to bylo tohle z toho. My jsme získali tu možnost toho výzkumu, ale ne, že jsme získali tu technologii jako takovou. Jsem doufal teda v nějaké větší. Neagresivní pakt, Hiranská, jasně, proč ne? Co ten habitat? 98-99. Dělej. Mimochodem, o čem se hlasuje v Senátu? Diplomatic Pops, Worker Happiness. Jo, to já můžu hlasovat pro, to není jako problém. Tak, habitat dokončen, excellent. A ještě musíme kolonizovat teda
Jak low habitability? Tak už to je 88. To je 90. základ? Nebo 100? Oni to nezměnili to náhodou? Taky tohle 100? Že mi přijde, že při 80% jste neměli žádný postihy, ne? A až pod jste měli postihy, jo? Nebo si to pletu. Tam dáváme hesukary, který se u nás objevili někde, mají dělnická populace plus 2,5%, tohle nic, snižuje použití housingu a ještě tam něco měli. Tak, jo, oni ještě musí fakt jako kolonizovat, yikes, okej. Okay. Science Division report success. Cool, to by nám mělo zvednout jídlo na konci měsíce. Schválně o kolik. Naval capacity o 30, ty bláho, chci to? Nebo ještě dáme tohle 100? V technologie je building slots. Kurňa, ty jsou tak dobrý tyhle technologie teďka. No tady to máme, tu co jsme ukradli. 1500 tam je, ok. Takže tak 30% jsme vyzkoumali? Téměř. No dobrá, tohle je hezký, ale my na to nemáme plyny. Takže to zatím asi řešit úplně nebudu. Tohle je pěkný, to by se hodilo stále. Tohle taky není špatný. A tohle se hodí vždycky, že jo. Ale asi pojedeme furt to jídlo. Já chci počkat na měsíc, kolik to udělá jídla. Plus jedna, ok, musíme dát jídlo. Tak to prošlo, dobrá. Tím pádem bychom měli mít ještě víc, na konci měsíce by mělo být ještě víc jídla o něco. O minimum, dobře, ale aspoň něco. A my happiness, jsou spokojenější. Můžeme mimochodem na planetách dávat nějaký vyhlášky, decisions, luxusní zboží, to... my tam můžeme dát, tady je ten kontejner, jo, já jsem nevěděl, kde je, on je tady. My jsme koupili kontejner, Triumph Food Container. A já ho můžu tady dát, a to znamená co? 960 měsíců, Pop Food Upkeep minus 10%. Takže údržba na jídlo minus 10%. No vzhledem k tomu, že na této planetě je nejvíc populace, tak to dává smysl to dát sem, že jo? A já to taky dám. Decision. Prdní to tam. Takže budeme mít na konci měsíce, kolik to bude? Do plusu? 7. Tady máme jednoho nezaměstnaného stále a já ho můžu dát na jídlo asi. Dobrá. To je jeden habitat a chtěl by to i další, že jo? Jinak by to chtělo další ty křižníky mimochodem postavit ještě. Shipyard, na to potřebuju už dva krystaly a já mám krystalů 30, ok. Tak stavte další křižník. Kolik stojí habitat mimochodem? 1500 a 150 influence. Jaj. No, já si provedu reformu vlády a dáme teda tu funkční architekturu, což nám sníží upkeep budov ještě o 10%. Aktuálně upkeep budov a distriktu je 70 a 72. 10% je 7 a 7,2, takže nějakých 14 nám to přidá tady k energy kreditům, takže budeme mít nějakých 67. No. Takže takhle, reformuj. Na konci měsíce. Ono tam můžou ještě hrát roli nějaký jiný modifikátor, jak si to 69 dokonce. Jak to stoupá, klesá přirozeně. Tady to potřebujeme, tady už nemáme volný. Tady potřebujeme džungly. Anebo
nebo řasy. OK. No. Třeba nějaký budovy postavit ještě. Ale zatím jsou tu pracovní místa volný, takže nemám moc šmyšlaši. Můžeme upgradeovat ten, jasně. Hlavní planetu, to je dobrý. To upgradeujte. No. A ježišmarja. A pak musíme nechat nějaký alloys na upgrade těch základen. Tady můžeme aktuálně dělat, to je novinka, tohle co transit up. A to potřebujeme na planetách dělat. Tady já bych mohl dát Fleet Academy, to by bylo dobrý, protože tady stavím lodě a měli bychom plus 100 ke zkušenostem u těch lodí. By asi jako nebylo vůbec marný. A případně pak tam dát i naval capacity, ale jo, asi tam dáme ten fleet, tu Fleet Academy. Zde jsme dali naval capacity. We have claimed a new world. Tak, tohle se taky změnilo. Ne, tady generator station to je. Jak to, že to je generator station? Prostě automaticky to, prostě to má automaticky zvolený design, ale zvolilo se to jako station, můžeme to dát research station, s tím jsem si nikdy nehrál, v podstatě já jsem to vždycky nechával na automatice. OK, teď to bude potřebovat asi víc mikra. Budovy jsou tady stejný, všechno to se nezměnilo, že jo. Můžeme dělat krystaly, už můžeme dělat mimochodem, to by nebylo špatný na některých budovách. Jo, dáme asi habitat, tohle to tři housy, tohle je lepší než klasický district na energy kredity. Tohle to přidává 3 housing a 5 populace, 5 klerků pracovních míst a tohle to jasně. No, tak mi dejte tohle zatím. Co? Jo. Build. Prostě to nedá rovnou, okay. A na hlavní planetě mi postavte ten Synthetic Crystal Plants. Dobrý. Tak, a my budeme vyhlížet další habitat. Rozhodně. Rozhodně budeme vyhlížet další habitat, zase v příští části, v příštím díle, v příštím streamu, který bude v sobotu, nějak před 8:00 začínáme Stellaris, ale už od 18:00 začíná stream, tak se přijďte podívat. A ty jsou na tom teda brutálně dobře, Xildaři. Ty mají štěstí, jako ty zabrali takový, ty mají, tady absolutně nikdo není. Můžou si tady zabírat, co chtějí. Tohle, to je nechutný. A tady ještě přes červí díry se dostali dál. To je hnus, tyhle, to je hnus. Hiraňani taky tady mají úplně krásný pole působnosti, no. Ostrouhali jsme tuhle tu sérii, ostrouhali jsme. Minulou jsme měli štěstí, tuhle jsme ostrouhali. Uvidíme, co se s tím podaří. Tetran zemřel. Envoy, okej. Okay. Já jsem nezaměstnal Envoy, já musím někde nějaký zaměstnat. Dobrá, na streamu. Na streamu, zase příště, mějte se krásně, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video, pokud se vám líbilo, dejte prosím like, nebo napište komentář, a jo, přijďte taky na stream. To je vše, tak čau.